Ahoj děti, probíráme stranu označenou Ž5. Pustíme se do čtvrtého cvičení, které vy zvládáte v pohodě. Občas je to horší se mnou. Tak prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Vy máte hotovo. Já abych si nejdříve přečetl to zadání, že jo? Nakresli králíka. Králíka kreslit. To snad to zvládnu, ale nejdříve se podívám u vás. Jo, tady je takový docela... To bych mohl zvládnout. Tak, jak to tam máš? Oči. No. A teďka tam ten čeních. Čekat, Takhle, dobře. A teďka takhle. A ještě na druhou stranu. No a tadyhle ty dva králíčí zuby. Ale to začíná vypadat dobře. Králík má dlouhé uši, trošku jsem se dostal ven z obrázku, ale vadí. Tak a teďka takhle mu protáhneme tu hlavu tak a takhle ještě ty uši dobrý tak králík má hlavu a teďka co s tělem hele tak tadyhle vidím že takhle a takhle jedna zadní noha jak sedí na těch zadních nohách takhle druhá tak a teďka jak to tam máš jo Takhle. Ještě ty jedna přední noha. A takhle druhá. No, tadyhle se mi to moc nevedlo. No a když takhle k tomu přidám takhle to tělo. Hele, moc krásný králík to není. Ale jako králík to vypadá. Tady ty ťapky bychom měli udělat trošku oválný. No, já jsem věděl, že s mým králíkem to bude trošku náročnější. Ale váš králík je opravdu skvělý.